Korn odbiera like. Kto zomrel? Zbečka, pokud nesmáte, tak tam je. Ktorý si ty do***? Tady ty s***! Nebudem na cejčku! Kde to udel? V sajtu, ty debil! Nebil si v sajtu! Na hoře! Čože, ťa tak videl, píšeš, no strhal krk do***! Udusil by som ťa v Robloxe. Horí mi mikina kvôli tebe. Lebo hrá nám jak pičus. Proste jde mi, ty jebný pičus. Ty si tam chtěl revivovat enemy, chápeš? Enemy rejnu, ty. Ale ten je kámo úplně na piču udělaný. Však ten normálně na hřebíkách, nebo na šrobovákách. Však ten je úplně na křivo. To kdo montoval? Fix? Kámo, jak je to rovný? Čekuj to. Kámo, ale jaký melón? Nesuchý. Dobrý melón. Je, keď ženu zoberieš do postele a ťa chce, tak je taká šelnatá vlhká. Tak ten melón je rovnaký. Fajný. Nepičovina. A už? Už vás vidím. Kde kufr? Do piče. Ja som jde nechal... Kde si mi nechal kufr? Najdi nějaký novinky ohled našeho keše? Ne. Ale zjistili jsme, že krabička a vole, nevím, kdo s ním hrál, tak také ještě nedostali keš. Ale Spike jo, takže jakoby nevím no, co se tady vole snaží na nás uplést za boudu, vole. Však ty už máš to slunat, ty skoro. A toto je dětská vagína. Teda ženská magína, vole. Okay. Well, here they are, Derek, last season's champions. They want to get off to a strong start today. No, tak to počkej. Tak to mi normálně vyliš prdel, ti říkám. Well, as you can see, he gets a touch on this, but it's not quite enough to stop the goal. It was a good effort, though. No short! Ale už jdou, Michu! To vidíš, jak ještě jednou na mě budeš mluvit, a mě do gameplay, tak já budu mít nervy a ale jak je Hitler ten cigán? Jak to, že by the way, ty vole, vůbec máme squad, když jsme ve dvou? My jsme ještě s někým dalším v tom squadu? Ne, máš tam squad mod normálně. A jo, počkej, máme squad nějaký doplněný. Taky nechápu. Nám to doplnilo ty membry. Jo, takže vás to jde špatně? Já jdu obráceně? Do p***ši? Bože, to je tak odpadní hra tohle. Počkej, ty jako toxický jste? OK, jste toxický? Jako chcete? Jste toxický, jdem na cík, mám tě piči. To je to Orksov. Halt mě, co mo... Mid clear. Short. Okay. A co dobré? No, za chvíli bude pálit ty prdel. Tady nepojede teď, ty vole, to by bylo hodně v prdeli. Jede! Dobrý! Žiju, ty vole. Nebo i ze spodu nějaký. Vraiment incroyable, hein. Quelle rente de sa part alors que pour l'instant on est en train de reprendre au niveau de ce B. Allez, Mighty qui en fait 2, mais non, mais qu'est-ce qui se passe? Non, s'il vous plaît, pas comme ça. Attendez, me dites pas quand même que Radu ne va pas comprendre. Est-ce qu'elle va oser tenir? Elle a peur de la banane alors que Julie est dans les appartements. Mais c'est incroyable. Ça, c'est le contenu qu'on veut. Et il faut diffuse, Radu. Non, c'est pas vrai. Oh, c'est pas vrai, non, finalement ça va tenir. Normalement, il reste au moins 5 secondes pour aller chercher la diffuse. Mais qu'est-ce? Oh non! Oh, j'y crois pas! Oh, c'est magnifique! Oh, c'est magnifique! Si! Když tým neuspěje, který mu třeba fandí fanoušci u nás, fandíte někomu a ten tým neuspěje, ale je to třeba chyba jednoho hráče, třeba Niko Sefelí, když střílí Deaglem. A je pak možná ospravedlnitelný, když tomu profesionálovi začnete nadávat na jeho sockách a tak a řeknete mu prostě jako ty jsi to zabil, tady jsi placený za to, abys tam dával dobrý výkon, akceptuju to.
Ale nadávat tyjo holčičí sestavě, nadávat těm holkám za to, že nevyhrajou svůj zápas, za to, že tam nedefuznou bombu. Počkej, cože? On teďka řekl, že nadávat hráčům, který něco dojebou, je v pohodě, ale nadávat holkám není v pohodě. Počkej, cože to správně? Když tým neuspěje, který mu třeba fandí fanoušci u nás, jo? Když fandíte někomu a ten tým neuspěje, ale je to třeba chyba jednoho hráče, třeba Niko Sefelí, když střílí Deaglem. A je pak možná ospravedlnitelný, když tomu profesionálovi začnete nadávat na jeho sockách a tak a řeknete mu prostě, jako ty jsi to zabil, tady jsi placený za to, abys tam dával dobrý výkon, akceptuju to. Ale nadávat tyjo holčičí sestavě, nadávat těm holkám za to, že nevyhrajou svůj zápas, za to, že tam nedefuznou bombu a jako sprostě jim vyhrožovat. Hej, vy už musíte být hodně velcí dementi, že? To si teda zaslouží, ty kámo. Ahoj, prosím tě. Kdo všechno hrál ten zápas, zase přidat. Koupila bys si mi mobil za 40 tisíc? Pro tebe? Tak tohle největší vtip, co jsem dneska viděl, ty jo, takže Niko vyčoukuje kill na Simpla. Ok, když mu dáváte death threats, ok, v pohodě. Kamo, vy se smějete holkám za to, že nedefuzli bombu. Jste vy vůbec normální. Tak jo, díky, mám tě moc rád, pa. Do píči mě sere, že mám oka ví, ty vole, že si teď dělám z ní vždycky prdel. A teď až pošlu tu fakturu, ať mi to zaplatí. To moc se bude divit, vole. A svině, na už držím ho, sorry. Obrní své koupaliště, srovnání. Já jsem se lekl, ty vole. Tak seš retardovanej, ty p***nej čokle, vole! Kamo, nevíte někdo, jestli už to dohrál nebo ne? Já se na to vždycky dívám ve škole, kamo, když jsme na kompe, protože na klidně streamuje ráno. A mě to přijde, že to je impossible, kamo. Co je, ty vole, kamo, to jsou čurci, prostý! To jsou ale úplně já umřu normálně, to není možný! Kámo, on mi tam normálně hodí, vole, 10-metrovou zeď a mě prostě zablokuje, ty vole. Já za sebou. Jestli má nějaké speciální označení pro lidi černé pleti. To nemám. Já lidi černé pleti neocituji, protože někdo bílej, někdo černý, někdo žlutý. Já mám lidi rád, jako mě to nějak jako... No každý jsme nějaký. A já lidi podle pleti neocuzuju, to zase jako ne. No vím, že se jim říká ne. Víš, halus? No. Víš, to mi strašně vadí? To. Strašně mi vadí, vyjebaný nek***. Kámo, to nehovor na stream, jebe ti na hlavu. Já to je možné? Nemůžeš to vrát, no ani buď to mám rád. Počkej, ten typek si nedělá prdele, že jako je fany, jako že to říká, jako, že tomu to připadá fany. We will know each other, we will taste. He want to taste your pussy. Basically. No, he's idiot, fucking... fucking richtig idiot. Te koko, že? Čau, mám konečně šancu u nějaké. Ta už byla moja, do piči. Máš pičo. Pojď. Pojď teraz, pojď. Tak tebe jebe. Ježiš, bože. To se mohlo, to se skraví, tak ti jebe. To je GG. Já si budem hojit těm život.